Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska se mrkneme na to GTčko trošičku jinak, než jak bychom se na něj měli dívat. Jo, přiznávám, jsme hovada a dneska ho vezmeme na ty slíbený závody. Ale první, na co se podíváme, je ten slíbený design, ale trošičku jinak. Dobře se podívejte třeba na ty světla, už to je designová třešnička na dortu. Ten předek je úplně jiný, než Renault dělával. A nejenom předek, i zbytek auta opravdu stojí za hodně dobrý hodnocení. A říkejte si, co chcete, ale současný vzhledy Renaultů jsou na hodně dobrý úrovni. Už jenom třeba ty litý kola, ty jsou prostě super. Trošku mi tady třeba chybí červené lakovaný třmeny brzd, ale co se dá dělat? Nevadí, v této barvě to docela sedí. Ani ze zadu to nevypadá jako takový obrovský kombík a působí to docela dobře. Všude vidíte OptiPaket a samý loga Renault Sportu, který značí, že s tímhle autem bude prostě sranda. V interiéru jsou imitace z kořepin, který vás v zatáčce skvěle podržejí. A nejenom, že skvěle vypadají, ale perfektně se na nich i sedí. Ať jedete rychle, anebo v komfortní režimu, krásně se v nich sedí. Je to opravdu perfektní kompromis. Co se týče motorů, máme tady benzínovou 1.6, 151 kW a 280 Nm. To už víte z předchozího videa, ale já jsem si opravdu říkal, bude to dost. Upřímně, je to dost. Zvuk sice nic moc, za to teda hlavně můžeme děkovat Evropské unii. Ale tak s tím se dá nic dělat. Perfektní je tady launch control. Dáte padla k sobě, dáte brzdu, plný plyn, pustíte brzdu a auto vystřelí z 0 na 100 za 7 vteřin. Přesně je to 7,4 vteřiny u kombíku, 7,1 u krátké varianty. A musím říct, že my jsme to zkoušeli měřit a auto za údajma výrobce zaostalo 1/10 vteřiny, což není úplně obvyklý, většinou to bývá o víc na takovýchhle běžných pneumatikách. Nebudem vám lhát, lítali jsme s tím jako blázni. Jo, a neptejte se nás, kolik jsme na těch okreskách jezdili, bylo to opravdu hodně a GTčko sakra překvapilo. Plnej plynem. Ani... Drží se stopy, opravdu hodně diskutovaný for control, funguje skvěle, ale nesmíte jet opravdu úplnou hranu. Tomu autu nesedí už úplná hrana jeho možností a upřímně není to ani na to dělaný. GTčko má být zábavnější rodinný auto, nemá to být ryzí sporták jako je RS. RS nás teprve čeká a to bude teprve maséřina. Mělo by mít kolem 300 koní a mělo by mít motor minimálně 1,8 litru. A jelikož tato 16 opravdu hodně překvapila, tak se na něj sakra těšíme. Doufám, že nám ho půjčej. To by bylo asi všechno k motoru. A k řízení asi taky. Auto má opravdu říz, drží se zatáčky, drží se stopy a opravdu pěkně jede. Dokáže s tím kombíkem opravdu hodně pěkně hejbat, až jsem tomu sám nevěřil. Ještě se vrátím k tomu for controlu. For control podle mě do GTčka patří. Pokud jedete rychle, máte pocit krátkého auta. Pokud nejedete úplnou pilu, prakticky to nepoznáte. Chvilku si na to musíte zvyknout, když si do toho auta sednete poprvé a zatočíte na rovince, tak vám jakoby ujíždí zadek. Je to takový zvláštní, ale auto je obratnější. A já když jsem například jel do divadla, do Prahy a parkoval jsem v podzemních garážích, tak jsem byl sakra za ten for control rád. Protože bylo strašně krásně cítit, jak to auto je obratný a do 30 km za hodinu se natáčí ty kola nejvíc. Pochopitelně ve sportovním režimu se zase točí jinak, ale já si myslím, že do GTčka tohleto patří. Do RSA upřímně doufám, že to dávat nebudou, protože na ten for control se nedá 100% spolehnout ve chvíli, kdy jedete opravdu kudlu, ale
ještě jednou se budu opakovat, v GTčku se nepočítá s tím, že budete jezdit takovým způsobem, jakým jsme to zkoušeli. Jo, a ještě bych málem zapomněl na převodovku. Tohleto auto jde bohužel objednat jenom s dvouspojkovou převodovkou EDC. Na jednu stranu je to dobře, a na druhou stranu špatně. Pokud si chcete zablbnout na okreskách, já bych radši uvítal manuál. Ale upřímně, tohle je jedna z mála dvouspojek, která mi opravdu nevadila a k tomuhle charakteru auta se hodí. To auto prostě není tak nekompromisní, není to RSO, není tak výkonný, aby potřebovalo to přímé spojení s autem. Čili do GT si myslím, že to je v pohodě, ale já jsem se na to upřímně zvykal, ale třeba na ty sprinty to bylo skvělý. Tato konkrétní dvouspojka řadí rychle, hladce a prakticky se nestalo, že by se přehmátla, jako se to dělo třeba u DSGčka, který bylo ve Fabii RS. S tou jsem měl zkušenost, že mi tam občas sama hodila kvalt, který jsem vůbec nechtěl, tady se to neděje. Jediný, co vám převodovka nedovolí, je držet se v omezovači. To je jediný mínus, jinak vám dovolí jet na plný plyn, klidně na 7 a jedete 30. Klidně vám to dovolí, nemá s tím problém. Jste zkrátka svým pánem a to se mi líbí. Ale už dost lachání, jdeme na ty slíbený závody a musím říct jenom jednu věc. GTčko překvapilo nejen nás, ale i všechny okolo. Uvidíte sami. Jo. A ta koníčka jede, ty vole. Jo, kamarádek, si Renault tam, jo. Kurek, nevíška. Koťátko, ty vole, 1.6, ty jo. Budem si to, Karle. Mastodont, ty jo. No, ty čo? Ty vole. Tak přátelé, já už jsem v Praze a vracím Megana. A chtěl jsem vám říct až z tohoto místa hodnocení, protože jsem si to nechával opravdu dlouho projít hlavou. Mám s tím autem najeto, vám to řeknu přesně, 1220 km, 10 dní jsem ho měl. Takže si myslím, že dokážu říct, jestli to auto je opravdu dobrý nebo ne. A já poprvé u nás dávám 5 hvězdíček, protože tohleto auto... Pozor, odbočit.
Ano, otočit vpravo a poprvé dávám 5 hvězdíček. Jo, je tady pár takových vad, pich na kráse, ale i tak tohle auto si to prostě zaslouží. Tohle auto si to prostě zaslouží i tak. Takže ještě jednou velký díky a já už jsem tady a jdu to vrátit. Doufám, že mě tam pustěj, nemám žádnou kartu, nic, uvidíme.